Subnautica Below Zero je pokračování velice úspěšné survival podvodní hry Subnautiky. Přidáte se na mimozemské planetě, bohaté na faunu i floru a snažíte se dostat do čím dál větších a větších hlubin, abyste zjistili okolnosti smrti svojí sestry. Jsem se na hru vrhl a na streamu jsem ji celou dohrál. Co pak to je? Mořská opička? Co? Ty k***o! Vrať mi ten nůž do p***y! Směme podříznout, vole! Já se topím! Kde je můj safe? Tam není žádný autosave, to musíš ukládat manuálně, děláš si ne. To se ti neuloží automaticky, když z té hry vylezeš, jako. Ne. Ty vole, fakes do hajzlu, prostě dejte mi key a dejte mi zábavu v tom, že půjdu mydlit, vole, šavlozový tygry do lesa, protože tohle je úplně podobně zpátečnický. Já doslova nic nevidím, co to do je, kde to jsem? Ne, to má jak značí to se to správně vůbec. Tak si rozsvít, čím? Kyselina chlorovodíková, to je mnohem složitější, než bylo předtím, 100%. Ten crafting, to je fajn. Co to tady dělá? Tvojou sestrou, kterou ztratila. Asi jsem se posral. Mohl by tu být nějaký diamant, hovno! Takže tady najdu diamantíky. Jo, počkej, takže když teďka půjdu na východ, tak najdu... Debile, s***ej, najdi si vlastní motorku. Jeeeee, malej sráč, ty vole. Aaaa. Ty k***o. Počkej, ale já kurva umírám. Děláš si prdel ze mě? Já toho šídla zabiju. Ne. Ne. Jasně, že to nefouká zrovna teď. Ne, prosím, ne, prosím. Já to tady nenávidím. Já to tady fakt nenávidím, kurva. Mám... Prosím, řekněte mi, že mi zůstalo to mazivo. Prosím. Proč prostě? Ach jo. Dejte mi chvilku, asi zajdu pro mazivo. Pro nahlášení kýpa poskytnutí... Skurvená, zasraná zima do... Píči do hajzlu, děláte si ze mě prdel. Nový články. A! Já potřebuji tak týden dovolenou. Já jsem si chtěl klasicky zase podrbat vlasy a hitnul jsem se palcem do sluchátek a lekl jsem se toho. Jsem doslova vystrašil sám sebe. Jako je to hnusnej leviatán, ale nevím. Nemám z něj respekt vůbec. Prostě mě kousne za tři, ty vole, já ho odpálím bleskama. Plná pohoda.
Tak po 30 hodinovém playthrough Subnautiky Below Zero zde jsou mé první dojmy. Tento díl více oplývá příběhem, což může být více pozitivní pro mainstreamového hráče, který si přišel pro nějaký ten zážitek. Hra má mnohem více nadabovaných PDAček, mnohem více dialogů a rozhodně to působí všechno živěji než v minulém díle. Také do hry bylo přidáno spousta různých novinek a vychytávek, jedna z nich je Jukebox, který je asi nejsympatičtější z nich, jenom že můžete různě po světě hledat různá CDčka, který si pak v něm můžete pouštět, ale hudbu si můžete přidat i vlastní. Hra stejně jako předchozí díl je jak dělaná pro průzkumníky, pokud vás baví prozkoumávat neznámé končiny a hlubiny, tak hra je přímo pro vás, protože nabízí spousta různých biomů v různých hloubkách, všechny ty stvoření a rostliny můžete naskenovat, přečíst si o nich něco, můžete je chytat, množit, chovat, pěstovat. Rozhodně jde hrát i takovým tím kreativním způsobem, že si postavíte základnu a jenom si chillujete. Jako negativum, obzvlášť pro mě, mi připadalo, že hra gameplayově nemá zas takovou hloubku, obrazněji doslovně řečeno, jak předchozí díl. Předchozí díl byl vždycky o tom se dostat o další a o další level níže, pořád člověk chtěl jít hlouběji, na každý hloubce našel nové materiály, z toho udělal další upgrade a potom se přesunul ještě a ještě hlouběji. Hra díky tomu oplývala takovým mysterióznem a člověk byl vždycky zvědavý na to, co ho tam čeká. Subnautica Below Zero spíš je taková horizontální než vertikální. Místo toho, abyste šli do čím dál větší a větší hloubky, tak lítáte různě po mapě za různýma bodíkama, jak kdyby to byla Ubisoft hra. Pro mě to zas tak záživné nebylo. Také se mi nelíbil segment na souši. Myslím si, že hra byla postavená kolem toho, aby člověk prozkoumával a pohyboval se v hlubinách, takže to, že jsem najednou musel prozkoumávat pevninu, mě docela štvalo, cítil jsem se jak ryba na suchu. Mám pocit, že tenhle segment ani není povinný pro dohrání hry, ale obsahuje podstatnou část příběhu a kdokoliv, kdo chce mít celý zážitek z té hry, tak pevninu skipnout nemůže. Oproti podmořské části mi navíc přijde až moc prázdná, suchá. No a velký problém pro mě i představilo vylepšení ponorky, které vám dalo aktivní schopnost, která odstranila jakéhokoliv leviatana nebo tvora, co vás žral v ten moment, což totálně eliminovalo strach tady z těchto potvor. Myslím si, že u předchozího dílu to byla podstatná část atmosféry této hry, že jste se báli, co tam na vás hlubin zase vyběhne a tady s touto schopností se z toho staly neškodné malé rybičky, protože kdykoliv, když vás nějaký leviatan chtěl strčit do huby, tak jste to instantně zmáčkli a vaši ponorku to sotva poškodí. A také mě docela překvapil zastaralý systém saveování, doslova se mi stalo, že jsem ztratil 3 hodiny progresu, protože jsem první 3 hodiny hrál a pak jsem hru prostě vypnul, protože jsem čekal, že to bude jak stejné jako u každé survival hry, že v moment, co tu hru vypnete, tak se vám to uloží. U Subnautiky ne, tady je starý systém saveování, kde něco ručně savenete a potom, když se něco pokazí, tak to můžete loadnout. Jinak si myslím, že se to do survival žánru nehodí a jednak by podle mě neuškodilo, kdyby hra měla autosave, nebo alespoň save po každý, co z ní vyleze. Když to tak nějak zhrneme, tak je to takovej remix původní Subnautiky s pár novejma předmětama, trochu jiným prostředím a o něco lepší grafikou. Samo sebou, pokud vás bavila původní Subnautika, tak určitě doporučuji tohle. Je to trochu na jiný styl, ale je to furt to samý a určitě toho nebudete litovat. Pokud vás původní Subnautika moc nezaujala a od dalšího dílu čekáte nějaký zlepšení, tak se zamyslete, co přesně vám na tom původním dílu vadilo, protože tohle úplně jako zlepšení nevnímám. Maximálně kdybyste chtěli větší vtáhnutí do příběhu. Za 30 euro je to ale fajn kauf a objektivně si myslím,
že hra je to hodně dobrá. Pokud je tohle vaše první setkání s touto sérií, tak určitě doporučuji jak tohle, tak i předchozí díl. To by bylo ode mě všechno, děkuji, že jste se koukli na další první dojmy a já se s vámi uvidím u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj.